Uherskohradišťská tvrz dobita, hokejoví dorostenci letos doma poprvé padli. Fotbalistky Hodonína se protrápily podzimem, do jarních bojů vstupují z předposledního místa. V Hodoníně tančilo skoro 250 párů, v latinskoamerických i standardních tancích bojovali o pohár města. V následující čtvrt hodině shrneme vše podstatné, co v uplynulých dnech přinesl regionální sport. Vítejte! Druholigoví hokejisté Hodonína vydřeli výhru nad Moravskými Budějovicemi. Nad Žiadly skoro celý zápas prohrávali. Díky drtivému finiši ale berou 2 body za výhru 4-3 v prodloužení. Do Hodonína přijel soupeř povzbuzený 8 výhrami v řadě. Moravské Budějovice se pyšní nejlepším útokem jižní skupiny a taky výborným brankářem Jekelem, který je v týmu Žihadel na hostování z brněnské Komety. Oproti tomu Hodonín má k dispozici úzký kádr, který navíc v posledních dnech oslabuje Viróza. A já si dovolím tvrdit, že my od začátku sezóny máme takovou, dá se povedat, stupajúcu tendenciu, čiže už víme, kde nás ta peta tlačí, urobili jsme nějaké změny v mužstve. Tou nejvýraznější je příchod Kubáně z Ostravské Poruby. 28-letý gólman se okamžitě stal jedničkou týmu. Zápas s Moravskými Budějovicemi ale málem nedohrál. Mám chřipku, to nebylo před zápasem, ještě to bylo celkem v pohodě, ale v průběhu první třetiny mi začalo být opravdu zle, tak jsme to řešili, naštěstí tady doktor dal mi nějaké prášky. V zápase s Moravskými Budějovicemi, který byl bitvou brankářů, poprvé kapituloval právě Kubáň. V 10. minutě zužitkoval početní výhodu hostující Kabelka. Drtiči odpověděli až v polovině utkání, kdy se prosadil nejproduktivnější hráč týmu Matula. Nasledovalo divokých 5 minut, ve kterých nejprve Kliment vrátil hostům vedení, aby následně Finsterle stav znovu dorovnal. Moravské Budějovice v utkání vedly i po třetí, to když se jen několik vteřin před koncem druhé periody prosadil Horký. Dneska jsme v podstatě celý zápas skoro dotahovali, takže určitě bylo to na krev. Viděl jsem, že ke konci jsme hráli na 2 liney. Ve třetí třetině byl Hodonín aktivnější, vyrovnání se ale dočkal až při závěrečné powerplay. Obránce Mikeska poslal zápas do prodloužení, ve kterém druhý bonusový bod domácím vystřelil Růžička. A v tom prodloužení bylo vidět, že jich ten gól zlomil, nás nakopol a chlapci si tam už před tím gólem urobili asi 3-4 gólové příležitosti, které nepremenili. Vyrozou oslabení drtiči teď mají týden na odpočinek a doléčení. Příští pondělí hostí silný Šumperk. Hokejoví dorostenci Uherského Hradiště skončili v základní části druzí a probojovali se tak do nadstavbových bojů o postup do extraligy. Úvod nadstavby dorostencům z Uherského Hradiště vyšel. Na ledě znojemských Orlů zvítězili vysoko 10-4. Ve druhém zápase hostili Brumov Bylnici. Na domácím ledě přitom v této sezóně ještě neprohráli. Tak samozřejmě to bylo pěkné, že jsme doma jenom vyhrávali, ale ono je dost jako nepravděpodobné, že se to udrží celou sezónu. Proti Brumovu Bylnici ale skvostná série skončila. Domácí sice po první třetině vedli 1-0, v prostřední periodě ale dvakrát inkasovali. Ve třetí části byli hokejisté Uherského Hradiště aktivnější a sahali po vyrovnání. Z několika slibných příležitostí ale gól nevytěžili. Při závěrečné powerplay navíc hostující tým z Brumova trefou do prázdné branky upravil na konečných 1-3. Fotbalisté Slovácka po 8 ligových porážkách výsledkově zabrali. V Příbrami zvítězili 3-0 a odpoutali se ode dna ligové tabulky. Naplno bodoval taky Zlín, který na domácím hřišti porazil Karvinou 2-1 a poskočil na dělené 3. místo. Hodoníčtí futsalisté se po rozpačitém vstupu do sezony rozjeli. Tango vyhrálo předcházející zápasy v Ostravě a se Zlínem a na přesvědčivé výhry navázalo i proti oslabené Opavě. Nováček ze Slezska přijel do Hodonína bez několika opor a pouze v 7 lidech. Handicap, který se v první půli neprojevil. Diváci se dlouho nudili. V úvodní části se hrálo bez šancí i pořádných střel. Drželi jsme balon, měli jsme střely spíš dálky. Tam byl problém, že jsme nebyli schopni se dostat do nějaké větší golové šance.
Vše podstatné se v nedělním večerním zápase odehrálo až ve druhém poločase. Skóre ve 22. minutě otevřel domácí veterán Chadzidis, který střelou z dálky zaskočil do té doby bezchybného brankáře hostů Fischera. Tangu vedoucí branka pomohla a domácí začali soupeře přehrávat. Druhý gól přidal po spolupráci s Janulíkem Svoboda. Opava reagovala oddechovým časem, po krátké přestávce ale znovu inkasovala. Na 3-0 zvyšoval po samostatné akci Buršík. V dalších vyložených šancích už ale Tango nechalo vyniknout hostujícího brankáře Fischera. To my asi máme problém vždycky s golmanem. My uděláme z každého golmana top. To nechci zhazovat teda výkon, ale je to naše taková... Nevím, neumíme střílet, bych řekl. Střílíme všechno tak nějak špatně, nefucalově. Nedáš, dostaneš. Slezané utkání v závěru ještě zdramatizovali. Dvakrát v krátkém sledu se prosadil Binar a domácí se v poslední minutě nečekaně strachovali o těsný náskok. My jsme dneska přijeli se třema dorostencama, ale i tak si myslím, že se nám máme za co stydět a že jsme tady odvedli dobrý výkon a můžeme jít v pohodě domů. Hodonín nakonec vedení 3-2 udržel a do druholigové tabulky si připsal další 3 body. Ve východní skupině je Tango po 6 kolech třetí. Starší žačky si po triumfu v minulé sezóně užívají účast v prvoligové společnosti. O víkendu například hostili silný tým Holešova. Úvod utkání s Holešovem domácí hráčky prospali. Kunovianky zaostávali nejen v obraně, ale hlavně v přesnosti střelby. Trenérské trio složené z bývalých hráček extraligového Veselí Štěrbové, Kočí a Jakubičkové trápila především nedisciplinovanost svěřenek. Aby nás víc poslouchali, že jim fakt neradíme špatně, že to, co jim říkáme, je správné a mohli by to možná někdy vyzkoušet. No. Protože oni to zkusí, až když jim teče do bod. Holešov první poločas zaslouženě vyhrál rozdílem 7 branek 15-8 a do druhé půle vstupoval za takřka rozhodnutého stavu. Propastný rozdíl způsobila především statická hra domácího týmu. No tak to není ani chyba trenéra, to je jakoby naše, že pořádně se nerozbíháme a obrana někdy je prostě, že jenom stojíme a neposunujeme se. Přestávka přeci jen vnesla do hry Kunovi zlepšení. Dění na palubovce se opticky vyrovnalo. Hostující hráčky navíc možná pod dojmem povedeného vstupu do utkání v nasazení polevily. Zlepšili jsme obranu, holky začaly trošku víc střílet tam, kde mají, kde jsme jim říkali, aby stříleli, ale bohužel to nestačí. No. První poločas 25 minut výpadek je hodně dlouho. Kunovianky sice druhý poločas vyhráli v poměru 8-7, zkrat z první půle už ale dohonit nedokázali. Holešovu podlehli 16-22. V příštím utkání navíc zajíždějí do Olomouce, která je průběžně druhá. Děvčata proti chlapcům. Starší žačky prvního FC Slovácka o víkendu vyzvali stejně staré fotbalisty z nedalekého Hluku. Holkám to v krajské soutěži letos moc nejde. Z 10 zápasů hned 8krát prohráli. Jednu porážku jim v úvodu sezóny nadělili právě víkendoví soupeři z Hluku. Tehdejší souboj skončil těsně 3-4 a tak odveta slibovala atraktivní podívanou. Musíme hrát kombinačně, musíme hrát chytře, aby jsme prostě přelstili a dali jim nějakého toho gola a vyhráli. Oporou dívek Slovácka je hlavně 13-letá brankářka Viktorie Stašková. I díky ní dívčí tým drží s těmi chlapeckými krok. Několika povedenými zákroky se blízkla i v zápase s Hlukem. Já jsem první rok hrála v útoku, to bylo kolem, mi bylo tak 7. A pak jsem se nějak přestěhovala do brány. Branářka je neskutečná, je šikovná, moc jí to jde. Ve spoustě zápasů nám pomohla, zachránila nás a jako... Jsem rád, že máme. Nejen jistota mezi tyčemi. Dívčí tým má v žákovské kategorii ještě jednu silnou zbraň – hormony. Galantnost ale má ve fotbale určité hranice. Samozřejmě je to jinčí, protože se tu holky a jsme na ně opatrnější, ale fotbal je fotbal, musíme jít důrazněji. Právě hostující kanonýr Zlínský utkání ve druhém poločase rozhodl. Během pouhých 8 minut zaznamenal hat-trick. Geny svého táty Aleše, který svého času střílel branky za druholigové Kunovice a slováckou Slávii, tak nezapřel. Jsou samozřejmě rád, první gol byl jsem si sklepl na prsácky, po tačkovi jsem to potáhal, mezi voli znárně jsem to uklidil. Druhý tady Marťa Fruha, mě to dal asistenci a zase potačkový přední týč. Hluk nakonec porazil děvčata z Uherského Hradiště 4-0 a posunul se v tabulce krajské soutěže na 4. místo. Děvčata ze Slovácka zůstávají 6.
Fotbalistkám druholigového Hodonína se na podzim nedaří. Že ale nepatří na poslední místo tabulky, chtěli fanouškům dokázat v závěrečném domácím zápase s Rakovníkem. Případná výhra by slovácký celek posunula před pražský Braník. Nesit v letošní sezóně postrácel spoustu bodů a po sérii porážek klesl na poslední místo tabulky. Závěr podzimu ale přinesl zlepšení a dvě důležitá vítězství. Je pravda, že teďka máme problémy, se týče tréninkových jednotek, kdy nás chodí málo a bylo to takové, jak říkáte, chaotické. No. Prostě ty přihrávky nebyly, hráli jsme úplně bez zálohy, nakopávali jsme balony. Máme nového trenéra, trochu jináčí tréninky, kvalitní a ono to trošičku díl asi trvalo, než jsme si na to všechno zvykli, jestli mi na trenéra nebo on na nás, ale hlavně na to tempo. Myslím si, že nám ze začátku dělalo problém to jiné tempo, které trenér nastavil. Úvod domácího souboje s Rakovníkem hodonínským hráčkám nevyšel, když ve 14. minutě po jednoduché akci inkasovali. Hodoňanky ale ještě do poločasu vyrovnali. Touto výstavní střelou do šibenice se blýskla Horáčková. Ve druhém poločase domácí hráčky přidali, v zakončení ale byly bezzubé. Trápení Hodonína nejlépe ilustrovala tutovka dorostenky Hosajové, která si před zívající prázdnou bránou ukopla míč. V dalších příležitostech se ocitla Psotková. Nejprve pálila zblízka nad a v 72. minutě se už ale po dlouhé přihrávce Kudláčové prosadila. Dnešní zápas, hlavně ta druhá polovina, byla hodně vybojovaná, ale myslím si, že zasloužené vítězství. I když jsme tam měli daleko víc šancí, které jsme asi měli proměňovat, ale myslím si, že jsme si dneska zasloužili 3 body. Na vydřenou výhru 2-1 nad Rakovníkem ale fotbalistky Hodonína nenavázaly a v Pardubicích prohráli vysoko 1-6. Do jarních odvet půjdou s pouhými 7 body z předposlední pozice. Zimně se fotbalistky přesunou do hal, kde se pod hlavičkou Tanga budou věnovat futsalu. Velká cena Jihomoravského kraje v latinskoamerických i standardních tancích rozhýbala Hodonín. Do každoroční soutěže o putovní pohár města se zapojilo skoro 500 tanečníků. Zastoupena byla celá Morava i část Slovenska. Pořadatelé počítali s ještě vyšší účastí. Na poslední chvíli se ale odhlásili 40 tanečních párů. Trošičku nám teda udělalo čáru přes rozpočet dušičky, kde se teda na Slovensku hodně dodržují. Takže těch slovenských párů je méně než v minulosti, ale jsou tady. Domácí klub reprezentovalo 10 párů ve 12 mládežnických kategoriích. Soutěž dospělých tanečníků byla tentokrát zrušena a tak elitní hodonínská dvojice Chovančíková-Masaryk tentokrát chyběla. Radost domácím příznivcům však dělali jiní, třeba Sebastian Švarc s Natálií Kolštromovou. Tančím 4 roky a baví mě na tom všecko. Taky mě na něm všecko baví a už jsem vyhrál nějaký závod. Pro starší věkové kategorie byla účast na akci dobrou přípravou na blížící se mistrovství republiky juniorů družstev. To se uskuteční na konci listopadu v Brně. Příští rok v lednu se pak 6 mladých párů hodonínské taneční školy představí na národním šampionátu. O gól týdne se, podle nás, postarala hodonínská záložnice Klára Horáčková. Za nepříznivého stavu v utkání s Rakovníkem vzala zodpovědnost na sebe a z 25 metrů vymetla pravou šibenici. Svůj tým tak nastartovala k obratu a důležité výhře. Témata dnešní relace jsme vyčerpali. Další nabídneme zase příště. Zaměříme se třeba na fotbalové Slovácko, které v následujících 10 dnech čekají hned 2 zápasy proti Liberci. Tuto sobotu duel nejvyšší domácí soutěže, příští čtvrtek pak oba soupeři změří síly znovu v rámci českého poháru. Na viděnou.